a pánové, na pódium přichází Martin Jirman. Díky. Smějete se tomu, jak vypadám. Jste zlí lidé. Majitelé psů většinou, když jsou v práci, tak si představujou, co jejich pes dělá sám doma. Já psa nemám, ale mám doma ženu na mateřský. A mám to podobně. Říkám si, co asi tak dneska dělá? Snad si zase nevlezla na gauč. To snad ne, už je vychovaná. Hlavně, aby zase nenachcela do bot jako minule. Minulej týden už jsem to fakt nemohl vydržet, tak před odjezdem do práce jsem jí na hlavu nasadil GoPro. A celý den jsem to sledoval online. Ne, moje žena je skvělá, mám velký štěstí, že ji mám. Bez mojí ženy bych byl alkoholik s problémama. S ní jsem alkoholik s vyžehlenou košilí. Moji ženu mám fakt hodně rád. Kdybych byl žena, tak řeknu, že ji miluju. No nic, teď už mi snad odpustí ten vtip o chcání do bot. Já jsem měl v životě několik dlouhodobých vztahů a každý mě něčím obohatil. Díky vztahu s vegankou vím, jak vypadá peklo. My jsme se nemohli ani dívat na televizi. U filmu Čelisti fandila Žralokovi. Nesnáším popelku. Jasný příklad zotročení holubů pro třídění odpadu. Příští měsíc mi bude 32 a už tak nějak cítím, že se blíží moje poslední hodinka. Nic se mi nechce. Všechno mě bolí. Jsem jako důchodce, akorát chodím do práce. Takže to jediný dobrý na důchodu nemám. Když mi něco spadne, čekám, až mi spadne něco dalšího. Aby mělo cenu se pro to zvohnout. Nedávno mi spadnul pomeranč a zakutálo se pod sedačku. Po dvou hodinách to žena nevydržela a říká, tak snad proto vlezeš, ne? Pod sedačku. Vypadám snad, že dělám parkour. Nostalgicky se vracím k věcem z mýho mládí. Minulý měsíc jsem si nainstaloval ICQ. Zatím nikdo nenapsal. Jako za mlada. Skutečný důchod bude asi ještě horší, protože Babišův poradce pro důchodovou reformu navrhuje, že by důchodci mohli pracovat i v důchodu. Že by třeba mohli sekat trávníky. Skvělá představa. Doufám, že to těm důchodcům trochu uspůsobí, že by mohli třeba sekat trávníky na hřbitově. Kdyby se něco stalo, aspoň to nebude daleko. Kdybych se nezakoktal, ten vtip by byl mnohem lepší. Všimnul jsem si, že velká řada dnešních pracovních inzerátů začíná slovy hledáte výzvu? No, víte, musím živit rodinu,
takže bych radši práci. Nedávno jsem jel metrem a koukám se na reklamy. A jedna z reklam byl seznamovací inzerát. Borec si dal seznamovací inzerát do metra. Proč si vybral zrovna metro? Chci, aby moje žena byla obyčejná, tuctová, hlavně ne z Brna. Kdyby hledal někoho, kdo mu zničí život, mohl by se dát inzerát do časopisu o veganství. Já bych si dal inzerát do časopisu Bohatá nymfomanka, což je opak časopisu Chvilka pro tebe. Chvilka pro tebe je můj oblíbený časopis. Je to bravíčko pro ženy po přechodu. V jednom z dílů jsem objevil zajímavý článek s nadpisem Na co myslíte u sexu? Já myslím na sex. S někým jiným. Ve článku se psalo, že ženy často u sexu myslí na domácí práce. Tamhle cítím osobní zkušenost. A já si říkám, čí to je chyba? Je ten borec tak špatný v posteli, že klečíš na čtyřech a říkáš si, kéž bych měla aspoň hadr. To je úžasný, díky moc, ahoj.